Dobrý den, vítáme vás u tenisu z Chučic, kde se hraje letní turnaj. Sledujeme finále. Mezi Čebinskou dvojicí Halama, který podává, hraje s Marťákem. Proti ním stojí, nebo lepší řečeno, hrají Borget s Pijanou. Druhé podání, Halama. Out. Čebíští bude opět 4. Na gemi. Out. A Halama proměnil matchball, takže se ujímá čebínský tým, čebínská dvojice, vedení 1-0 na sady. Fiala má teď podání, to brněnský pár. Halama dobře odvrátil, teď hrají proti větru, který je v této chvíli ostrý. Marťák dobře odvrátil podání Fialova. Těsně klajně. Druhé podání bylo stečí. Opět teč. A dobře, Halama přehodil Borgeta. A čebinský pár vede 15-40 v prvním gemu, druhé sady 30-40, druhé podání, pěkná výměna a gem čebinští získávají vedení 1-0 ve druhé sadě. Do druhého gemu bude podávat Marťák. Druhé podání. Out. Teč. A teď byl 15-0. Řekl jsem out, ale na to teč. Je to, teď je to out. 15-15. Fiala nepřijal dobře to podání a jeho míč skončil v autu. Marťák podává tvrdě i to druhé podání. A brněnští získali bod, respektive hru. Tečí a hned následně zahráním čebinského tenisty do autu. A je to aut. Druhé podání. A jeho skažením srovnal brněnský pár na 1-1. Míčel těsně do pole. Brně podává. Out. 30-15. Ben. 40-15.
a ESO znamená, že brněnský pár vede brněnský duel. Brněnská dvojice vede 2-1 ve druhé sadě. Podává Halama. ESO. Halama je jeden z hlavních organizátorů včerejšího turnaje žen, který se koná v Čebíně. A taková duše čebínského tenisu. Dobré podání, ale už se mu nepodařilo přehrát přes síť. Druhé podání. Out. Hamburget tedy nezvládnutím příjmu podání, velmi tvrdého od Halamy, vyrovnal stav gemu na 2-2. No to je vysoký míč, který od Halamy to byla pěkná hra, hlavně od čebínské dvojice. A tentokrát je Maťák pěkně ulil míč a získal hru pro čebínské barvy. Out. Vítr se v údolí točí, první zkažené podání a druhé taky, takže dvojchyba Fialy. Servis šel do autu, takže se opakuje a dvojchyba. Další dvojchyba. Halama napálil míč, ale do sítě. A SM ukončil Fiala pátou hru a brněnský tým vede 3-2.